To video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. S Komenským 2020 jsme měli už 6 témat. Podnikání, politika, škola, slova, rodina a umění. A všechno je to rozbité. Rodina. Půlka rodin se rozbije rozvodem a ti, co spolu jsou, většinou žádná pohoda. Politika. Samé skandály, lži, podvody. Povolání. 8 z 10 Čechů není spokojeno se svou prací. Každý pátý Čech vyhořel. Umění. Místo, aby nás vedlo k výšinám, tak nás vede k depresi. Škola. 2 ze 3 žáků do školy nechodí rádo. Slova. Lidi si nejčastěji ubližují slovy. Všechno je rozbitý. Ale proč? Byl jednou jeden muž, který snídal chleba s výrazně smradlavým sýrem. Kus sýra mu přitom uvízl na jeho kníru přímo pod jeho nosem. Když šel ven, přišel do chodby. Ta chodba nějak strašně smrdí. Když potom jel výtahem se sousedkou. Aha. To nesmrdí chodba. To smrdí i výtah a moje sousedka. Když potom vyšel ven. Co to je? Smrdí celý svět! Když se potom vrátil, šel na záchod k umyvadlu. Uviděl sýr, všechno mu to došlo. Aha, takže to smrdím já. Problém se světem jsem já. A ty? A 7 miliard lidí na této planetě. Oh, poop. Je s náma něco špatně. What the hell is wrong with you people? To my lidi jsme rozbitý. Já jsem rozbitej, ty seš rozbitej a proto je celý svět rozbitej. No prostě my jsme ten problém. No ale zároveň jsme i řešení problému. Když se rozbije pračka, zavolá se instalatér. Ale co když se rozbije člověk? Nic se nenapraví, dokud se nenapraví lidské srdce. Komenský věřil, že my lidé jsme stvořeni k božímu obrazu. Proto jsme svobodní. Na rozdíl od pračky máme vůli a také srdce. Rozum, city, vztahy a také schopnost vnímání krásy, lásky. Jedním slovem lidskost. Pračka nebo stroje nepotřebují záchranu, ale naše lidskost. Ano. A tady vstupuje na scénu Bůh, autor člověka. A on nás zachraňuje tak, že nás miluje. Stojí o nás a získává si nás. Bere na sebe naši rozbitou lidskost. Všechno zlo smaže. A nakonec přemáhá i smrt. Protože láska je silnější než smrt. Jak by vypadal náš svět? Politika, biznis, komunikace, umění, škola, rodina. Kde by se všichni nechali získat takovou lásku? Za první, uměl bych přiznat vlastní vinu, že i já jsem rozbitý a podílím se na rozbitosti světa. Za druhý, dokázal bych statečnost nejvyšší. A to omluvit se. Prosit o odpuštění. Koho? Především Boha, ale i lidí, který jsem ublížil. A za třetí, dokázal bych odpouštět druhý. Nebyl by to lepší svět? Dejte se získat láskou. Pravé upokojení mysli jsem se naučil hledat v Bohu.